číslo 7, Mariana Mašková z Olbramovic. Zdravím všechny příznivce baculatých křivek, mé jméno je Mariana Mašková, pocházím z východních Čech a nyní žiji v Olbramovicích u Benešova u Prahy. Je mi 39 let a mé povolání je práce s handicapovanými dětmi. Svůj volný čas trávím nejraději se svými dcerami nebo i s ostatními dětmi. A když mi zbyde vlastně volno, tak ráda chodím na zámky, hrady a celkově mám zájem o kulturu. Určitě vyniká tím, že jsem upřímná, mám velké otevřené srdce a není mi vlastně lhostejné, nebo nejsou mi lhostejné osudy dětí, a proto i vlastně úzce spolupracuji s dětským domovem. Za svůj největší životní úspěch určitě považuji to, že mám své dvě dcery, kterým je 17 a 15 let, a také to, že jsme úspěšně zakončili adopční přípravy a čekáme vlastně na náš další zázrak. Dalším úspěchem vlastně beru i to, že jsem postoupila do 12 finalistek Miss Baculatých křivek. Vzhledem ke svému zdraví snažím jíst méně tučná jídla i málo smažených, takže preferuji spíš dušenou mrkev, špenát, brambory a mám ráda indickou a čínskou kuchyni. Baculaté křivky jsem se přihlásila, protože mám ráda životní výzvy a je to pro mě příležitost a vlastně můžu zde nazbírat další zkušenosti a životní třeba příležitosti, které mě mohou posunout zase někam dál. Jako takový vzor nemám, ale hodně mě inspirovali a motivovali vlastně moji předci, ať už to byl můj pradědeček, obě dvě babičky, nebo rodiče a spoustu tet, kteří vlastně je zapříčinili to, vlastně kým jsem a jakým směrem se ubírám, a kteří mi věnovali v dětství spoustu času. A díky nímž jsem vlastně se mohla vzdělávat i v oblasti hudby a umění. A to je vlastně taková největší inspirace. Yeah, yeah, yeah.